Řekli mi, abych jela tramvají do stanice Touha. Jste na místě? Teď je to jediné, co já na světě mám. Pozůstatek doby kamene. Nosí domů krvavé maso, které ulovil někde v džungli. A ty tady sedíš, čekáš na něj, až přijde. On přijde, zamručí, praští tě. Padne noc a před jeskyní se shromažují další opice. Všechny mručí, jak on, klátí se, chlemtají. Ty tomu ovšem říkáš pokrová párty té její opičí slezině. Jeden zazve, druhá kreatura se na něj vrhne a už se rvou. Ty čeká dítě, nech jí! Stella! Já chci pryč.